Mladý, kde vás mám? Ty seš Terka? Jo, seš. Terka seš? A ty seš mladý? Ahoj, holčičko, čerte, počkej. Já teprve kouknu, jestli potřebuju pomoc z tvé strany. Takže kdo z vás dvou je Terka? Ty? A ty jsi Terka dvě? Tak si říkal, že jsi Terka. Tak si jedený stranu z Mikuláše. Takže ty budeš Maty. Aha! Už tomu rozumím. Ty jsi provokatér. Že provokuješ sestřičku, odblouváš. Je to pravda? Další, co neví? Tady hlavy děti ztrácí paměť. Nic neví, si nepamatují. A Teresko, ty žaluješ? Tak neví, já jsem si to myslel. To je nějaká nemoc. Nejsi samostatná. Podrž si mikrofon. A hlavně si neublízíš. Děti, Teresko, půjď svému bratrovi mikrofon, ať se nám k tomu trošku vyjádří. Takže Matýsku, proč provokuješ Terovku? Nevím. Nevím. Je to hezké? Není. Já ti povím. Já bych si tak nezahrál, protože čert je vedle a on dneska nemá příliš smyslu pro humor. Není to hezké provokovat svoji sestřičku, hlavně pokud je mladší. Stejně tak, jak tady čtu, odmlouváš. To se nedělá. Takže se nad tím zamysli, už si docela velký klub a měl by se schovat zodpovědněji. A ty, Teresko, musíš trošku taky do sebe jít. Neodmlouvat, uklízet si, když si uklízet. Že jsi to slibovala i loňský rok. Mám to tady napsané. Takhle jsme tu stáli a říkala si, budu uklízet, hlavně si večer tebe. Zároveň si říkala, že už nebudeš žalovat zase a opět tady andělku čteme, že Tereska žaluje. No nic, vidím to tak, že jim dáme poslední šanci. Teďka nám něco zarecitují, nebo zaspívají, nebo nám předvedou nějaké akrobatické představení, jako třeba polez v ostrově. A my se pak podíváme, jestli pro vás něco vůbec máte. Tak Teresko, začni, neboj se, čerta hlídá. Tak, poprosím. Ano.
A je jí to líto, že neuklízí. Mohla by víc, vidíš, i mamince je to líto. Takže my jsme si teďka slíbili, Teresko, slíbili jsme si, Teresko, tady jsem, slíbili jsme si, že do příště se zlepšíš. A ty se, andělku, podívej, jestli tam pro ně něco máme. Máme. Takže děti, tady máte za to, že jste byli zároveň trochu docela hodní a uvidíme se příští rok. Ahoj, Teresko. Ahoj. Čau.